Pánové, seržant Moody mi dluží 50 babek, protože se zdá, že vylodění v Normandii bylo úspěšné. Naši přátelé se postarali o většinu cílů. A kromě pláže Omaha šlo vyloďování všude hladce. Parašutisté byli vysazeni po celé Normandii, ale spojili se a společně dokončili většinu úkolů. Jsem na vás všechny velmi pyšný. Jak jistě víte, seržant Moody a vojíni Elder a Martin prolomili německé linie a navázali spojení s velitelstvím. Jen díky jejich chrabrosti a obětavosti nám byly poslány posily a my jsme díky tomu mohli udržet Sainte-Mère-Élise. Moody, Elder a Martin byli pověřeni, aby zneškodnili německou jednotku, která se ukrývala na zámečku v Brecourtu. Naši muži čelili veliké přesile. Vypadá to, že si někdo na velitelství všiml našich úspěšných akcí, což znamená, že nás čeká plnění speciálních misí za nepřátelskou linií. Doufám, že se těšíte na němčoury, pánové. Teď si ale odpočiňte, dokud to ještě jde. Nalevo je MG-42, napravo je strážnice, ale nespatřili mě. Doufejme. A kapitán s majorem? Asi budou v poslední budově. Martine, vy půjdete první a zlikvidujete kulomet. Hardingu a Brooksy, vy běžte k nákladňáku. Setkáme se před zámkem. Všichni ostatní půjdou za Martinem. Jdeme! Dobrá práce, Martine. Teď se všichni pořádně vydejchejte, protože si to celé dáme ještě jednou. Martine, vy seberete všechny dokumenty, zničíte vysílačku a pak se vrátíte. Já se seržantem najdeme kapitána a majora.
zleva! Dobrá práce, chlapi, pokračujeme dál! Pokračujte! Kapitán s majorem jsou za těmi dveřmi. Cílejte! Dávejte pozor na výbuch!
No ne, podívejme, Američani. Udělali jste tady brajgl, co? To je dobrý. Chodit můžu. Kapitáne, já jsem kapitán Fowley. Kde je major? Někam ho odvezli. Ale nebojte se, zaslechl jsem kam. Na kloďák šikápat. Výborně. Pomozte kapitánovi z okna, je raněný. Nacpěte se tam, mizíme. Kapitáne, co je s majorem? Vrátíme se pro něj, nastupte si.